Amigo, zdravím, Mikey to a já vás vítám našeho dalšího videa. A toto je další video na našem kanále GameKeeper.cz a to je již třetí díl. Teda je to se hrybalec, to nevím, jak můžete vidět. A je to třetí díl našich let's playů. A teda vůbec jsem nehrál za kamerou. Ani nic jiného, takže budeme začínat tam, kde jsme přímo skončili minulý díl. Takže jdeme na to, takže continue a Act 2, chapter 1. No nic, jenom bych vám chtěl říci, že jsem si tak nějak trošičku zkoušel pohrávat se zvukem. Mělo by mě být slyšet líp víc, vážně jsem to zkoušel, ale prostě na minimum. Ale nevím, jako uvidíme. Já doufám, když tak třeba budu na 5 minut a kouknu se na to, jak jsem tam slyšet. No, každopádně doufám, že mě tam bude slyšet dobře. A kdyby ne, tak bych se vám, když tak předem chtěl omluvit. What the dick, skoro. No, ok. Tak jo, líš, to si uděláme. Kolik máme? No, nemáme nějak extra moc. Ale tak já si myslím, že by to možná nic. Dobře, tak aspoň jsme si koupili náboje. Pojď, mami. Díky. Tak jo, Space Climb Power. Ale toto už jsme dělali, takže to není nic, co by jsme nemohli dát. A doufám, že to dáme. Headshot. No, jak říkám, nebo to jsem ještě neříkal, ale jenom bych sem chtěl říct, že tuto hru jsem nehrál díl, takže když tak bych se vám chtěl předem omluvit za když tak větší faily než v minulých dílech, ale já doufám, že jich tolik nebude. Budu se samozřejmě snažit, aby nebylo, ale jak říkám, dlouho jsem to nehrál, takže to asi moc nějak extra neovlivním. Ale samozřejmě budu se snažit. Takže tak. No, máme tady bose, takže toho si dáme tímto způsobem. Ne, to tímto ne. Ohni. Já zase nevím, jak jsem to dlouho nehrál, tak zase nevím, jak se dává ten. Jak se dá ten charge? Oh fuck, jak se dá charge? Come on. Počkat, tak já se kouknu, omlouvám se. Opravdu jsem to zapomněl, keyboard. Charge shot. Jo, Cčko, jasný. OK. Tak jo. Tak, pojď sem. Hajzlíku malej. Brý. Ještě horí. Ale koukám, že to nějak nepomohlo. Tak kde mu dáme tenhle. Tak nějak nepomohlo, tak tenhle. Libový. Boost. Tak jo, dobrý, máme to. Kašlu na to. Tak, dobrý. Ale já jsem si teď vzpomněl, že... No, tak já to udělám takhle. Já budu doufat, že to, že mě to nebude nějak, že mě tam bude slyšet dobře. To za prvé. A za druhé, vlastně, říkal jsem, že po 5 minutách si kouknu, jak jsem tam slyšet, ale vlastně já jsem si teď vzpomněl, že vlastně tato hra jde jakoby schodit na lištu, takže je to docela na nic. Takže určitě, takže se nekouknu, bohužel. Ale jak to koukám, tak docela chcípáme, tyjo. Chcípni, hezdíku malej. What the hell? What the bloody hell? OK, dobrý. Tak. A jsou tady ještě nějaký? Wow, on je přímo tady. Co je? Dick. Čau, kámo. Jo. Dobový. Oh. Ne. Dobrý. OK. Tak jdeme dál. No. Takže já doufám, že teda, že tam bude slyšet dobře. Samozřejmě budu se snažit, aby... Aby ano. Ale teď v tomto případě už to nějak moc neovlivním, jenom bych možná zkouknul, ne, to jsem nechtěl, audio.
teda třeba takhle, víte co? No, to asi to jsem něco předtím, že? Tak takhle. Já doufám, že to bude lepší, ale jak tak slyším, tak to je skoro to samý, takže... omlouvám se. No, tak... uvidím. Ona to když tak pak nějak ještě upravím, ale jak říkám, nic neslibuju. Vlastně, já bych se mohl vlastně kouknout teď, co? Protože teď se mi to jakoby ukládá, že jo? Uloží. A, to bych mohl. Tak já počkám, až se mi to načte. Tak. Já mám space. A... dobrá, takže já to udělám takhle, takže... počkejte vteřinku. Pro vás je to... vteřina, ale... pro mě to trošičku dělá, to je jedno, hned jsem zpátky. Zdravím vás, jsme zpátky. A... oh fuck. No tak to je jedno. No a koukal jsem se, je mi tam slyšet podle mě, podle mého názoru docela dobře. Akorát jsem to ještě stlumil, vlastně ty systémové zvuky jsem stlumil. Takže... takže tak no, takže... jak říkám, trošku jsem to stlumil a doufám, že ta hra bude slyšet. A tak to dobrá, takže Brigade, tohle. Vůbec jsem si to je za pistol, ale to je nějak teď jedno. Vlastně ono má i tohle. A tak to je jedno. Asi tady, já jsem... jo, mám ještě jednu, koukej, libový. My charge. A tady... skoupím jenom toto. No dobrý, máme dva, to je lobový. Oh, ty debile. Libový. Oh, fuck. Zapípal mi komp, už jsem to vysvětloval v jednom let's play. Na Yin to Die a... když tak je to, pokud se nemýlím, no doufám, že ne. Tak je to, Libovej, tak je to tak to je vysvětlené, a počkat, ale to jsem naozaj nevychytal. Ne, proč já furt lezuju to videa. Stran trošku víc, že jsem to stumil až moc, dá se mi, že tam není skoro slyšet toto. Jo, to už by mohlo být snad dobré. Jo, dobrý, myslím, že je dobrý. Tak jo, a jak říkám, už jsem to vysvětlil v jednom let's play na... no, doufám, že mě nebylo na obrazovka. A že to je to urou. Na Yin to Die, takže pokud byste chtěli znát ten důvod přesný a tak dále, tak se když to koukněte. A jo, aha, já jsem nedal co mám udělat tam, kde tohle kopnout. A tady Erko Jump Down. Tady si skočíme dolů a... no, ty debile. Libový. To je dobrý. Hej, to je dobrá zbraň. Tak to počkej. Hello. Hello, Mrs. Teacher. I'm sorry. I haven't got my report book. He's fine. Libový. Ok, je jasný, ten malý model města. Už si to vybavuju. Kde je on? Ty debile. To jsou auta. To jsou mi auta neviditelný. Ale tady něco. Nevím co. To je jedno. Wow! Co to je? Libový. Jejč. Neblbni. Ne. Ani na to nemyslím. Brácho. Potřebujeme. Díky. Libový. Tak jo. Libový. Ale libový. Tady máme. Tohle. Jo, počkej. To je ona. Ona má asi jenom prodlouženou hlavu. Nebo já nevím. Co se z ní. Co se s ní stalo. No to nevadí. Co ty tady?
Bracho, někdo po tobě střílí. Oh, ty debel, ty zase nesnáším přímo. Nemůžu, tak má. Co to? Kaj. Cool. Dobrý. Pojď sem. Nerušám. Oh, fuck. Dobrý. Tak, a pojď sem. Hezdíku máme. Dobrý. A je tady ještě jeden, já jsem si říkal, že něco slyším, a čat, libový. A co ještě? Jste najdík si dovoluje. Jak? Nevím co. Graffiti? What the fuck? No to je jedno. Co? Co ty? Arius. OK. To už se mi zdá větší. What the hell? Ty kretáne. Jasně. A předtím dnes drhneš do podzemí, jo? Nechceš říct. Dobrá. Dobrá. Tedy. Ne? Jo, dobrý. Jele, jdi nahoru. Nezdržuj se ničím, jdi nahoru. Makej. Oh. Co? Dobrý. Kvělíš. Tak tady si něco koupíme. Nějaký, jo, čáč určitě. Tady ty vole. To je jedna. Ale tady nemám skoro munici. No, a už ji nemám vůbec. Tak jo. Tak aspoň něco. Hele, ale ty, mně se zdá, že mám víc zbraní, ne? Tři. No, to je jedna. Tak mám jít. Sem. OK, když to říkáš, bráško. Kvelíš. Ty kratána. Ta. Ne, počkej. Ne, já nemůžu, počkej, kámo. Víš co. Nech to. Jo, to je ten velký. Tak to počkej. To je jiný kafe. To je lepší. Hej. Něco se ti chcípnul třeba? Hej. Dobrý. A docela výdrž, brácha. Jump down. Ty za mnou? Jo, tak já se tam všechno odbuduju a tam všechny zabiju a on jenom jump down. A... Dobrý. Oh shit, nevím co, to je jedno. No počkej si, teď jako namačkej to tam v klidu, teď já si počkám, teď to je jenom příšera, co to je. Dělej ale! Oh. Ta. To jsou ty velký nebo to jsou ty normální? Jo, to jsou ty normální. Tak jo, až to říkáš. Dobrý, dali jsme. OK. Dobrá. Kde je on zase? Jo, já jsem si to zase všechno... Ach jo. To je fakt nenormální. Hej, já si to nepamatuju. Tak tady si, tady fakt musím přiznat, že si to vůbec nepamatuju. Ale to nějak si myslím, že se nevadí. Tak ale aspoň je to dobře, že přesně nevím, co mám dělat. Víte co? Víte jak? Víte proč? Oh, libový. Co to Appa got himself a genuine robot controller. To. Hej, nechápu.
Hej, co je? Hej, co je? Jo, takhle! Damn, this shit's even cooler than it looks! Great, let's go. Neboj. No jo, to je on čo. Ne, po něm ne, hej. Dobrý. Co dať? Dělej. No, dobrý. Oj, dobře, dobře. Dělej smašně. Dělej! No one imagines perishing at the hands of a child's toy. Jsem si chtěl teď přebít, to je to by nebylo moc chytrý jako. Dělej! Jde aspoň do něj na. Ty brácho. Libový. No, co dať? Hej, tak ten je ale neporazitelný, ne snad. Jako mě to nevadí, víte co, ale tak přece jen. Makej, makej, mačkej, mačkej. Ne, tam. Oh, libový. A teď sám víš co. No dobrý. Co teď? Hej. Tady. Pod tebou. Co teď? Jo, tam je další jo. Do konce. A ještě, že mám ten trojklik. Bous. No. No ale kam? Dělej. Push. Co udělá ty vole? Cože? Libový. Dám ne. Hej. Jo? Tak jo, tak když to říkáš. Vyzvej. Počkej kam? Kam teď? Jo, takhle. Počkej. Tam, teď. Tam, myslíš? Brácho. Víš co, jako tak jako... Mimochodem. Co je? Tam. Všechny tam postřílej, prosím tě, děkuji ti. Tam. Vrý, tam, víš co, tam na něj, vrý, jau, a tam toho už, no dobrý, a teď tohle ještě, hodnej, sem na něj, dobrý, já fakt nevím kam mám střílet, ale, blind fire, dobrý no, to mě nezajímalo trošku jako, nebo oni to jsou dva, no tak to zbořeje. Libový, co dělat? Vstaň. Si vychutnám. No jo, krása. Prostě neporazitelný hoch, víš co? Hej, a proč jsem... Hej, počkej, jako, ale to nechápu. Proč on jsem sakra ten... autobus dával, když tedy tady mimochodem už vůbec není. Když mi tam tudy stejně nepůjdem. Hej. Co je? I co je? Kde jsou? Tamhle! Mami. Dobrý. Dělej.
Tamhle. Boss to zrovnilo. Dobrý, a teď počkej, ne, já to nemůžu, oh fuck. Dobrý. Pretty cool party, come and see! You can get a robot and come killing with me! Tam vole, tam vole, tam! Dobrý. Ale kam teď? Hej, tref se! Dobrý. Co teď? Masex. Oh, no jo. To jsem přesně čekal. Je to kurva hluboký, aha, to je docela dost hluboký. Co teď, ale kam? Tady. Tamhle. Co? Nebo ví, jak je tam pozabíjej. Vůbec jako se o ně nestará, jako jestli to jsou magory nebo navíc co. A prostě tam postřílej, brácho. Tam ale! Hej, ne, neblbni, prosím. Ne, to mi nedělej, dneska ne. Dneska ne, musíš je všechny zabít. Dělej ti říkám, odnej, pojď tam ty. Oni zabíjí sebe, brzy teba. To je jako výstřel jenom, no tak jsem už mrtvej, no. A tam je ještě jeden, ale. Ještě jeden ti říkám. Ne, už zase. Hej. Dělej, jdi po něm. Dobrý. Teď tam ty. Všechno tam vysílej prostě, a vůbec se s tím ne kašle. Stať. Vůbec. Oni to neskoušej. Pušni to tam. Někdo nabere tu hlavu. Bouchnul. Hej. He served us well. Spodě? I named him Waggleton P. Tallylicker. Jako, že sloužil dobře a že nějak pojmenuje, ale nikdy nevím co. Jsem nestih nějak přečíst. Air use. Could be they just really like it. A lot of manpower. Must be some kind of crazy, dangerous trouble within. So we're going down. Naturally. Už to říkáš. No dobrá, takže já už bych se s vám tady rozloučil. Já doufám, že jsem tento díl líbil. Pokud ano, tak samozřejmě budu rád velmi, když ohodnotíte lajkem. A pokud chcete informovat o dalších dílech, tak klikněte na tlačítko odběr, čímž podpoříte nás dva se stanečkem 11. Takže já už se s vámi prodloučím a adios.